Ahoj lidi, dneska jsem tady měl být s Lešem a s Markem, ale bohužel jim nejí dobře, takže jsem tady sám. Dneska si něco ugrilujeme a dáme si k tomu opravdu ostrou omáčku. Za opravdu ostrou omáčku je parta kamarádů z Buchlovských hor po úspěšné sklizni vlastních chili papriček v roce 2017. Prostě nevěděli, co s nima, a tak se rozhodli uvařit omáčky. Po první várce se jenom zaprášilo, a tak se rozhodli omáčky vařit ve velkým, nejenom pro své kamarády. Omáčky připravují vždy ručně, s láskou, péčí, citem, z vybraných surovin, od prověřených dodavatelů. A samozřejmě hlavní přísada je chili z vlastní úrody. Nejméně palivovou omáčkou je nakouřená švestka, kde hlavní přísadou je švestka a habanero mix chili papriček. Jinak vidíte, složení, výživové údaje, datum spotřeby. Středně pálivá omáčka je veselé mango, kde krom svěžího manga je hlavním základem habanero choklit chili papričky. Opět vidíte složení, výživové údaje, datum spotřeby. Nenechte se zmást názvem Karibský sen, protože tohle je nejpalivější omáčka, kterou si zatím můžete koupit. Obsahuje dvě nejpalivější chili papričky na světě, což je Carolina Reaper a Trinidad Scorpion Moruga. Tak opět složení, výrobce, výživové údaje. Na tohle se fakt těším. Grilovat budeme na grilu od Zdeňka Mourka. Nejdřív nakouřená švestka, což je tady mý pálivá. Zdá to, že to je mý pálivá. Tak to čili tam jde teda hodně cítit. Ale je tam hodně cítit i ta švestka. Dobrá kombinace. Cítit chuť té švestky, chuť těch habanero, ale palí to teda hodně, na to, že to je nejmín pálivá. Tak, veselý mango. Tak na to, že to má být středně pálivý, tak mi teda nepřijde, že by to bylo pálivější než ta předtím.
než ta nakouřená švestka, ale možný, že už ta nakouřená švestka mi spálala chuťový buňky. Jo. Pálí o trošku víc, ale nevidím v tom až takový rozdíl. Úplně moc tam necítím tom mango, ale to asi tím, že už nepálí celá pusa. To zajím koleslav salátem. A pustím se na krepský sem. Tak to zajím ještě chlebem. Tak jestli máte rádi pálivý, na karibský sem, můžu jenom doporučit, protože to vám schoří huba. Maličko tam cítíte tu zeleninu, ale jazyk, ten mi úplně hoří, totálně. Nevím, čím to mám zajíst. Je to fakt síla. Já všeobecně pálivý mám rád. Ale tohle pálí jako čert. Tak je asi 20 minut po tom, co jsem dojet. Konečně začínám zase cítit rty, protože ty mi úplně odumřely. Po třetím soustě karibského snu jsem začal škytat jako blázen. Takže tady nějaký koneční zhodnocení. Takže nakouřená švestka, skvěle vyvážená chuť švestky a habanero. Tato mi chutnala jako nejvíc. Ačkoliv si myslím, že jsem velký drsňák a mám rád chili, tak tato na mě byla pálivá akorát. Veselý mango, tam už jsem toho moc necítil. Nepřišlo mi, že by byla pálivější než ta předchozí, ačkoliv má o jednu chili papričku víc. Měla by být pálivější. A to mango tam dává takovou sladkou chuť, svěží, ovocnou. A je to moc dobrý. A tady ta brutalita, která by určitě postavila na nohy i kluky, který dneska nepřišli, a což mě moc mrzí. Karibský sem. Pro milovníky chili asi povinnost. Je to brutální. Vařený nejspíš v pekle. Určitě se s klukama domluvím na příště a omáčky taky ochutnají, takže bude určitě ještě nějaký video, kde budou ochutnávat i kluci a řeknou to, jak jim to chutná a jak je to pálí. Opravdu ostrá omáčka dostala svýho jména a pálí jako čert, je opravdu ostrá jako blázen, takže určitě ochutnejte. Doporučuji vyzkoušet. Jinak, napište nám, co byste rádi viděli v dalším videu. Dejte nám odběr, dejte nám like. Budeme rádi. Doufám, že se vám video líbilo a u příštího videa zase ahoj.